Tak v listopadu 2019 se mi dcerka svěřila s tím, že její otec ubližuje, že ji sexuálně zneužívá. Bylo to na základě toho, že jsem se rozhodla od partnera odejít, protože ubližoval nejenom dceři, ale snažil se ublížit i mě, fyzicky napadnout, a já jsem řekla, že od otce odcházím. Proto dcerka promluvila a svěřila se s tím, co jí leta dělá. Začalo to, když jí bylo 6 let, a promluvila, když jí bylo 13 let. Od té doby 3 roky a 16 dnů se řešil případ. Co otec dceři dělal? Zaučoval jí do sexuálního života, pouštěl jí různý videa, pornografické videa s dětmi. Takže dcera musela dělat to samé, co dělaly ty děti v těch videích, uspokojovat ho různými praktikami. Musela se fotit, on si to i natáčel. Policie našla v jejím mobilu videa, našla tam i fotografie, takže měli i hmatatelné důkazy o tom, co tento člověk prováděl. Když byl muž odsouzen, uklidnila se situace? Neuklidnila, stále se hovoří o tom, že my jsme si to vymysleli, že to je křivé obvinění, lidi takhle o nás mluví v okolí. Bojíme se, máme strach a budeme mít strach neustále, protože člověk, který má poruchy osobnosti, je nevyspytatelný. K jakému trestu byl muž odsouzen? Na 7 let a 8 měsíců, prvotně na 8 let a později se to snížilo o 4 měsíce, protože jeden trestný čin je promlčen. V tuto chvíli je muž ve výkonu trestu? Není, je stále na svobodě. Čeká se, že do 14 dnů by měl nastoupit do vězení. Co vás vede ke zveřejnění případu? Špatná legislativa, špatné zacházení s oběťmi trestných činů a to, jak my žijeme, prakticky stále ve strachu. A nejsme, myslím si, že nejsme jediným případem, kdo to takhle prožívá. Zveřejňuju to proto, že vidím, co se děje, že pachatelé odcházejí se směšným trestem, třeba i s podmínkou. Zveřejňuji to proto, že už nás to takhle nebaví žít ve strachu. A především chci zdůraznit to, že tady systém, úřady nefungují, zákony jsou nedostačující.